Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, všechny vás vítám, žádám přítomné členy zastupitelstva, aby se zaregistrovali a zahajují třetí zasedání zastupitelstva města Boskovice. Toto zastupitelstvo bylo řádně svoláno v souladu s ustanovením paragrafu 92 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění. Ze zasedání zastupitelstva města je dle jednacího řádu pro účely vyhotovení zápisu ze zasedání zastupitelstva města pořizován zvukový záznam a pro účely informování veřejnosti o činnosti města a zastupitelstva města je pořizován audiovizuální záznam, který bude umístěn na webových stránkách města. A to v podobě zohledňující ochranu osobních údajů v souladu s nařízením Evropského parlamentu a Rady 2016/679 nařízení GDPR o ochraně osobních údajů. V souladu s článkem 21 nařízení GDPR mají dále dotčené fyzické osoby právo kdykoliv vznést námitku proti zpracování jejich osobních údajů v souvislosti s umístěním audiovizuálního záznamu ze zasedání zastupitelstva města na webových stránkách města. V tuto chvíli je přítomno 24 členů, což je nadpoloviční většina, a proto je toto zasedání zastupitelstva města se schopno právoplatně usnášet. V tuto chvíli nejsou přítomní tři zastupitelé, nicméně nikdo se krátkodobě ani z celého jednání neomlouval. Teď v lehčím tónu. Jestli čekají u skleníku, tak věřím, že přijdou k nám do Sokolovny, protože bylo avizováno, že zastupitelstvo je v Sokolovně. Zapisovatelkou dnešního jednání zastupitelstva je Ladislava Uhlířová. Ověřovatelé zápisu z druhého zasedání zastupitelstva města inženýr Holík a Petr Malach nevznesli k zápisu připomínek. Dnešní schůze bude probíhat podle programu, který jste obdrželi spolu s informací o schvalování schůze tohoto zastupitelstva. Současně navrhuji rozšíření tohoto programu o bod číslo 24, žádost o projednání připojení se k mezinárodní akci Vlajka pro Tibet, a čímž pádem původní bod programu číslo 24 podněty a připomínky členů zastupitelstva bude mít číslo 25, pokud schválíme změnu, a původní bod programu číslo 25 ukončení zasedání by měl číslo 26. Obracím se k vám. Má někdo z členů zastupitelstva k tomuto programu doplňující nebo pozměňující návrh? Tady možná ještě jenom krátká vsuvka či informace. Ten materiál ohledně tibetské vlajky dostáváte na stůl proto, že žádost oficiální o její vyvěšení jsme dostali až po zasedání Rady města, která mimo jiné schvalovala program tohoto zastupitelstva. Nevidím nikoho přihlášeného, čili nechávám hlasovat o předloženém návrhu programu. Zahajuji hlasování. Návrh byl přijat. Za ověřovatele zápisu dnešního jednání zastupitelstva navrhují pana Stříže a pana Vladimíra Farského. Má někdo pozměňující návrh k tomuto návrhu? Nevidím nikoho přihlášeného. Čili rovněž nechám vám hlasovat o tomto předloženém návrhu. Zahajuji hlasování. Návrh rovněž byl přijat, takže za ověřovatele zápisu byli zvoleni pánové Stříž a Farský. Do návrhové komise dnešního jednání navrhuji pana Pevného a pana Pavla Vlacha. Já se omlouvám, nebudu nikde uvádět tituly při oslovování zastupitelů, protože ne, že bych je neuměl přečíst, ale
myslím si, že to přežijem, nebo vám tento návrh dávám a poněkud tím zrychlíme jednání. Má někdo pozměňující návrh k tomuto návrhu? Nevidím nikoho přihlášeného, takže nechávám hlasovat o navržených členech návrhové komise a zahajuji hlasování. Takže návrh byl přijat a do návrhové komise byli zvoleni pánové Pevný a Vlach. Takže v tuto chvíli můžeme přejít k bodu číslo 2 schváleného programu jednání. Já vás zdravím, dobrý den, dámy a pánové. Pod bodem číslo 2 projednáváme kontrolu úkolů. Materiál vám byl zaslán písemně, upozorňuji na návrhy změny termínů, které jsou na straně 2, 5 a 10. Současně bych chtěl upozornit na úkoly ze zastupitelstva města konaného 11. září 2018, konkrétně úkol 14.4 na straně 3 a úkol 20.3 na straně 5. Tyto úkoly byly splněny ke včerejšímu datu, tedy 18. února 2019. Vzhledem k tomu, že materiál kontrol úkolů vám byl zaslán s aktualizací k datu 7. února 2019, zprávu o splnění úkolu sdělují dodatečně. Dále sděluji, že úkol 23.3 na straně 6 z důvodu běžícího stavebního řízení nelze měnit čísla pozemku. Jakmile bude stavební povolení vydáno, může dojít ke směně pozemku. Navrhuji proto náhradní termín splnění 11. června 2019. Dále k upozornění pana Opatřila z minulého zastupitelstva, která se týkala vyřazení úkolu číslo 10.7 ze 15. dubna 2013 na straně 1 z důvodu, že je znovu zařazen pod číslem 20.3 na straně 9 ze dne 18. prosince 2018. Sděluji, že ať se jedná o stejné žadatele v úkolu číslo 10.7, se jedná o předložení návrhu kupní smlouvy, v úkolu číslo 28.3 se jedná o uzavření dodatku číslo 2 ke smlouvám o uzavření budoucí kupní smlouvy. Z tohoto důvodu byl úkol číslo 10.7 ze dne 15. dubna 2013 kontrole úkolu ponechán. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Pokud nejsou připomínky, poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu na usnesení. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 a 2 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování, prosím. Návrh byl přijat. Bod číslo 3. Jsme u bodu číslo 3, což jsou dotazy a připomínky občanů. Takže obracím se k občanům, kdo má dotaz, podnět či připomínku. Prosím, chtěl jsem říct telefon, ale vlastně mikrofon panu Jakubcovi. Děkuji. Dobrý den, já jsem Jakubec ze Sdružení nestraníků. My jsme byli neúspěšní v komunálních volbách na podzim opět a naši nepřátelé se nám smějí, že jsme nepřesvědčili 55% občanů, kteří k volbám nepřišli, ale to je jenom tak na odlehčení. Já samozřejmě sleduji dění a můžu vám říct, že dnes v roce 19 máme tady 30 let od sametové revoluce a u nás v nestranicích bilancujeme, najdete všechno na stránkách města. A dnes mám jeden dotaz, který se týká sportovců. Mám dotaz přímo na pana Radka Mazáče, který je první nebo předposlední, který tady ještě zbyli z těch sportovců. A ještě nejdřív to uvedu, než se zeptám.
Někdy v roce v období 2002-2004-2006 tady došlo za vlády třech lidí, dnes už je tady jenom jeden, k výrazným posunům ve financování sportovišť a sportovních zařízení. V té době tady byla skupina odborníků, která na zadání města představila nějaký programy na to téma. Ty programy tenkrát byly projednávány ve sportovní komisi, kde jsem byl účasten. Máme všechno zarchivováno, všechno máte i vy na městě. A tam bylo jasně řečeno, že veškeré iniciativy, aktivity, investice, rozšiřování sportovišť do budoucna pro další generace patří do Červené zahrady. Tehdejší vedení, budu jmenovat starostu a místostarosty, všechny ty lajstra hodila do koše a začala si dělat svůj program, který neměl absolutně nic společného s tím, co tenkrát bylo předneseno, mělo hlavu patu a dělali to opravdu odborníci. A tenkrát se vlastně ukázalo, že doporučení, jakým způsobem postavit pro město městské lázně, městský bazén, tak nebylo akceptováno to doporučení, že ta že ten nový bazén měl být dole v Červené zahradě, v sousedství letního koupaliště, propojeno a tak dále. Nechci zdržovat detaily, ale pokud bude mi někdo zájem, máme to k dispozici. Tenkrát vlastně se začaly tvořit další úplné šílenosti, jako například tráva třetí generace na úkol atletického oválu a tak dále. To pokračovalo několik volebních období. Sportovci nastoupili do zastupitelstva, sportovci byli u všech rozhodování, co se týká sportovní haly. Vznikly tady milionové škody. Dnes tady máme architekta, městského architekta. Když se ho dnes zeptáte, jestli vůbec nové vedení s ním konzultovalo další záměry, například vytipovali lokalitu Hybešova, vyčlenili jste z rozpočtu 1,5 milionu korun. Chci se zeptat Radku Mazáči. Za prvé, konzultovali jste s odborníky tady ten záměr, tu filozofii, že veškerá sportovní zařízení patří do sportovních center z různých výhody, nebudu tady jmenovat. Proč jste prosadili zase úplně nesmyslný projekt nebo snahu o Hybešku, když to zjednoduším. A jestli víte o tom, že tady samozřejmě v okolí té lokality bydlí lidé, kteří tam mají zase svoje majetky a budou se bránit tím způsobem, že udělají všechno pro to, aby to zastavili. Já se ptám, jak dlouho ještě budete pokračovat tady v těchto těch experimentech, co vás k tomu vede a proč nectíte usnesení zastupitelstva, které stále je platné, proč stále nerespektujete tady už dneska v tom zastupitelstvu, dá se říct, většinový názor, aby veškeré investice do sportovních zařízení pro další generace byly v Červené zahradě. Děkuji za odpověď. Já děkuji za dotaz. Než kolega Mazáč odpoví, pokud bude chtít odpovědět, já jenom ještě úplně na okraj a jenom glosa, to není žádné vysvětlení. Ona ta analýza, o které se tady bavíme mnoho a mnoho roků, měla v té době jenom analytickou část. Tehdejší vedení už nezadalo, mělo k tomu své důvody, návrhovou část. Čili není úplně pravdou, že skupina odborníků a řekněme z těch z pedagogické fakulty a z Olomouce a tak dál,
jednoznačně a vždy směrovala všechno do Červené zahrady, že na návrhová část té analýzy se už nedělala. To je první věc. Ale byl vyzván kolega Mazáč. Já jenom ještě, že mám v jiné souvislosti tady připravených pár materiálů a my víme, že existuje v tuto chvíli usnesení zastupitelstva o Halé a o Červené zahradě. Ale je zajímavé, že třeba 23.6. roku 2015, je to v zápise zastupitelstva, to lze dohledat. A o jiných věcech budu hovořit až kolem Centra polytechnické výchovy. Ale mimo jiné, pan Farský v diskuzi na zastupitelstvu odpovídá v roce 2015. Uvažuje se o stavbě sportovní haly, cituji teďka, v několika lokalitách. Každá lokalita má svou výhodu i nevýhodu. Mezi hlavní lokality patří pozemky za pedagogickou školou, za školou na ulici Hybešova, areál Červené zahrady a další. Jednání dále probíhají a bude se to upřesňovat. Až se rozjede diskuze na webových stránkách města, návrhy budou předloženy i veřejnosti a odborným skupinám. Čili ona není úplně pravda, že se všichni na všem zhodli i v té minulosti, protože jinak by nemohl pan Farský v roce 2015, a to byl členem tehdejšího koaličního uskupení, říkat, co jsem v tuto chvíli odcitoval. Ale spíš, ať pokračuje kolega Mazáč. Takže dobré odpoledne. V reakci na váš dotaz, Vladimíre, bude to mít více aspektů. První aspekt, který jste zmínil, je lokalita Červená zahrada. Vy jste si částečně odpověděl sám, protože o této lokalitě se mluví od roku 2002. Dneska je rok 2019 a jsme na úplném začátku. V minulém volebním období jsme jako sportovci říkali, že ta lokalita určitě má být využitá pro tento záměr. Nicméně je to lokalita, která si vyžaduje velké investiční náklady a podle našeho názoru to bude trvat dalších 10, možná 15 let, než se v této lokalitě dobereme nějakého konečného stavu. Co se týče lokalit na výstavbu sportovních hal, je jednoznačné, že sportovní hala v Boskovicích chybí. Podle našeho názoru patří k základní vybavenosti města, stejně jako máte lázně, knihovnu a další zařízení, o kterých nikdo nepochybuje, že patří do ranku města. My jsme řekli, že bychom rádi tady tento proces uspíšili, že vidíme tu alternativu výstavby sportovní haly v dalších lokalitách. A proto v minulém volebním období už vlastně předcházející vedení města navrhlo například lokalitu na Sušilové ulici. Když jsme řekli, že ano, tady, že bychom si dokázali představit Sušilovou ulici, tak v minulém volebním období nebyl vyslyšen tady tento názor. A proto jsme na začátku tohoto volebního období řekli, že přijdeme s další variantou. V tuto chvíli mohu potvrdit, že se zpracovávají dvě varianty a řádově řekněme někdy kolem března bychom měli mít dostatek podkladů pro to, abychom se rozhodli. Vy jste zmínil lokalitu Hybešova. V tuto chvíli je pravdou, že vyjednáváme s Jihomoravským krajem o možném způsobu získání tohoto pozemku, ale jsme na samém začátku a v řádově ještě měsíc ty jednání budou trvat. V tuto chvíli je zbytečné spekulovat, jestli tam hala bude nebo nebude. My potřebujeme dospět k nějakému základnímu bodu a především od Jihomoravského kraje, který by nám měl dát základní signál v tom prvním kroku, jestli je vůbec ochoten s námi jednat. Pakliže bude a tady tento signál dostaneme, tak začne celá řada procesních věcí, včetně komunikace s veřejností a s odbornou veřejností. Takže tolik na doplnění. Prosím ještě mikrofon Vladimíru Jakubcovi.
No, samozřejmě to, co teď zaznělo, tak absolutně neodpovědělo na můj dotaz. Možná jsem to blbě formuloval, ale prosím vás, tady ubělo 30 roků, jak jsem říkal, tady je nějaké bilancování a tohleto město nemá. Nemá tato zařízení, přitom jste byli ve vedení, měli jste mandát, měli jste moc, co po vás zůstalo. Díra za 6 milionů a další paskvěl. Já kdybych mohl, tak bych ještě požádal o jednu věc. Nevím, kde je pravda, nevím, co je správně pro město, ale když to srovnáte s okolím, tak opravdu většina lidí, kteří rozumí té problematice, tak se snaží vytvářet centra pro budoucí generace a my v Boskovicích pod Hradem tu Červenou zahradu máme k dispozici. Není pravda, že bychom čekali 10 roků. Já jsem to projednával s lidmi, kteří tomu rozumí. Toto město utratilo strašné peníze za dořáčku v mlýn tam na tom místě a v jiných lokalitách. Nejsem odborník samozřejmě, ale podle vyjádření těch lidí, kteří tomu rozumí, tak tahle by tam mohla být v krátké době. Já bych chtěl ještě na závěr jenom říct, že jsem v té osobní rovině po x letech navázal zase nějaký dialog s současným starostou. Vídáme se, mluvíme o těch věcech a doufám, že se podaří, aby veřejná média za veřejné peníze začala se lidi ptát, co vlastně chtějí. A já vám garantuju, že když budou argumentovat odborníci na jakýkoliv téma, doprava, kultura, sport, špitál, sociální služby, tak ti lidi mají svůj názor a ty byste měli poslouchat. Ne, že mám mandát na 4 roky a že tady budu rozhodovat. Děkuju. Dobře, děkujem za podnět. Další, kdo se hlásí do diskuze v bodě číslo 3. Dotazy a připomínky občanů. Prosím. Poprosím, počkej, prosím tě na mikrofon, aby to bylo, to se nahrává, tak aby to bylo srozumitelné. Díky. Dobrý den, Kateřina Jordánková, osadní výbor Hrádkov. My jsme se chtěli jenom zeptat, pro nás je důležitá na Hrádkově budova osadního výboru. Je to taková kulturní budova, kde se setkáváme, jezení hřiště, které využívají děti z Hrádkova. A dávali jsme žádost o přestavbu této budovy. Nebylo nám vyhověno, ale my přece jenom bychom chtěli diskutovat o nějaké možnosti, buď o nějakou větší rekonstrukci nebo přestavbu té budovy, protože zatím na Hrádkově jediné, co se tak jakoby provedlo, byla úprava komunikací. A vzhledem k tomu, že v nové zástavbě dochází k nárůstu rodinných domů, kam se stěhují zejména rodiny s dětmi, tak bychom opravdu stáli o nějakou úpravu hřiště a buď přestavbu nebo rekonstrukci budovy osadního výboru, která by sloužila jako nějaké komunitní centrum. Vím, že jsou tam nějaké potíže, ale nedalo by se ještě najít nějaké řešení? Děkuji. Pan místostarosta odpoví. Dobrý den, ještě jednou. To řešení se snažíme najít. Není to tak, že nebylo vyhověno. To pravdat není, ale jde o to, že vlastně my jsme řešili teďka vlastně první část, první fázi, a to je, že bychom měli mít povolení na zbourání vaše, teďka vlastně toho vašeho osadního domu. Což teďka se povedlo. Druhé fázi čekáme, jestli by byla možná dotace na komunitní centra, která by se vlastně stahovala na váš osadní dům. A ta, pokud by, mám správné informace, měla by být ke konci roku, s tím, že pak bych vlastně tady tento záměr předložil já radě města a v nějaké společné diskusi bychom rozhodli v radě města, jestli tuhle investiční akci zařadit do rozpočtového opatření nebo ne. Tak jak jsem vlastně říkal přímo u vás na Hrádkově, i vlastně když jste byli pozváni do rady města, tak o téhle informaci my víme a bude potom o tom rozhodnutí rady města, jak dá vlastně tomu zelenou nebo ne. Pro nás, jak kdyby za mě, je důležité ten investiční, teda ta možná dotace,
která by vlastně činila 6,5 až 7 milionů korun. Takové jsou vlastně ty informace. S tím, že další, co nás k tomu je, kdyby je doplňující, a to je to, že vlastně povolení ke stavbě, která musí být doložena do doby, než my jsme požádali o tu dotaci. Což je teďka vlastně také v jednání. Jestli možná blížší informace má k tomu pan Zouhar, nevím přesně. Ne? Dobrý. Dobře. Po případě, kdybyste chtěli, tak vám to písemně můžu doložit, co se týká těch termínů, kdyby vlastně mělo dojít k nějakému vyhotovení nebo vyřízení toho povolení ke stavbě, protože ta v této chvíli ještě není, takže vlastně v tomto roce musíme počkat na to vyřízení. Tak já děkuji za doplňující informace. Je tam zelená. Tak já děkuji za doplňující informace a byla bych teda ráda, pokud bychom mohli dostat i ty termíny, aby jsme byli trošku v obraze. Takže se můžeme pak domluvit asi třeba společně. Určitě důležité bude soused, který je v blízkosti vlastně toho osadního domu, který nepodporuje výstavbu tohoto osadního domu, takže uvidíme, jestli se vlastně, jak bych to technicky řekl, nedá povolení ke stavbě a bude to tak nějak prodlužovat. Dobře. Ale uvidíme. Každopádně ty data dostanete a budeme spolu dál v komunikaci. Dobře, děkuju. Takže další dotaz či podnět v bodě číslo 3. Nevidím nikoho přihlášeného, proto pokračujeme v rámci programu bodem číslo 4, což je... Pardon, pan Ochmanský, omlouvám se. Já si můžu doplnit, jak to vlastně probíhalo na radě. My jsme vlastně tady ten váš projekt nějakým způsobem nezhodili ze stolu. My jsme pouze nějakým způsobem rozporovali právě to, co říkal teď pan místostarosta. Vlastně vy máte zpracovaný krásný projekt, ale bohužel má jednu velkou chybu, že vlastně je na pozemku toho majitele a vlastně my jsme teď v jeho rukách, jestli nám to prodá nebo neprodá. My jsme vlastně na radě nějak konstatovali, asi by se na to mělo začít pracovat, zda by se ten projekt nějakým způsobem nepřepracoval tak, a místa je tam zřejmě dost, zda by mohl být pouze na městských pozemcích. To by asi všechno dále zjednodušilo a zrychlilo. To je jenom na doplnění. Děkuji, takže ještě jednou k bodu číslo 3. Tak teď už ani na obrazovce nevidím nikoho přihlášeného, ani nikoho v sále, takže pokračujeme bodem číslo 4, kontrolní výbor. Krásné dobré odpoledne, takže zpráva o činnosti kontrolního výboru je materiál číslo 4. Kontrolní výbor se sešel na svém prvním zasedání 28.1., kdy bylo tajemníkem výboru vlastně, výbor byl seznámen s chodem výboru, s gestcemi a dodržováních právních předpisů, potom dále k uvedenému vlastně materiálu. Já spíš otevřu diskuzi, pokud má někdo k tomuto materiálu. Pokud ne, tak prosím návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod bodem 1 předloženého materiálu. Děkuji, takže zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat v tuto chvíli 26 přítomnými zastupiteli. Dalším bude mi bod číslo 5. Dobrý den.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Bod číslo 5, Boskovické běhy 2019. V rámci uvedeného materiálu je vám předložen návrh dotační smlouvy na poskytnutí dotace na tady tuto každoroční tradiční akci, o které všichni asi dostatečně víme, takže blíže ji popisovat bude v podstatě nadbytečné. Uvedený spolek Sportuj s námi si požádal o dotaci 300 000 korun. V rozpočtu města Boskovice je pro tyto účely zařazena částka 170 000 korun a proto vlastně předkládáme ke schválení návrh příslušné dotační smlouvy, kterou bude tato částka poskytnuta na uvedenou akci. Děkuji, zahajuji diskuzi k uvedenému. Nevidím nikoho přihlášeného, takže návrhová komise. Ne, finanční výbor. Omlouvám se, finanční výbor. K následujícím 17 materiálům jsme se sešli v rámci finančního výboru. Z 11 členů bylo přítomno 9, takže jsme byli bez problémů usnášení schopní a u všech 17 materiálů jsme 9 hlasy jednoznačně odsouhlasili, že s předloženými materiály souhlasíme. Čili berte to prosím jako souhrnnou zprávu, že nebudu ke každému těmu bodu mluvit extra. Děkuji. On je dneska pan Vlach synonymem jak finančního výboru, tak návrhové komise, protože jsem se obracel jako návrhovou komisi. A tak teď návrhová komise. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Děkuji. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Pokračujeme bodem číslo 6. Bod číslo 6, Boskovický majales 2019. Stejně jako u předchozího materiálu se jedná o schválení dotační smlouvy na tuto akci Boskovického majálesu. V rozpočtu města je zařazena uvedená částka, která je zařazena i do schválení, a to je 100 000 korun. Čili byť žádost byla na 150 000 korun, tak navrhujeme schválit dotační smlouvu v částce 100 000 korun českých. Děkuji, zahajuji diskuzi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, takže také žádám návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Usnesení bylo schváleno, další bod. Bod číslo 7. Poskytnutí dotací v rámci dotačního programu Sport a tělovýchovné aktivity na rok 2019. V rámci uvedeného materiálu máte ke schválení předloženo rozdělení částek v rámci dotačního programu, který byl schválený na zastupitelstvu v prosinci 2018. Ty částky jsou v podstatě navrženy tak, že bude vyčerpána alokovaná částka z rozpočtu roku 2019 v prvním, druhém i ve třetím pilíři dotačního programu s tím, že v tom druhém pilíři byla částka nedočerpaná, takže se zároveň v rámci rozpočtového opatření navrhuje tuto částku přesunout do pilíře číslo 1, kde dochází k mírnému krácení, ale v podstatě to je z toho důvodu, aby tedy došlo k uspokojení všech žadatelů poměrnou částkou s tím, že rozpočet bude v tomto oddíle zcela vyčerpán. Děkuji za představení materiálu, zahajuji diskuzi k tomuto materiálu. Pakliže nejsou dotazy, prosím návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 6 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování. Můžeme k dalšímu bodu.
Bod číslo 8. Návrh smlouvy o poskytnutí investiční dotace službám Boskovice SRO. Jedná se opět o dotační smlouvu, kdy finanční prostředky jsou již zařazeny v rozpočtu města na rok 2019 a budou využity na poskytnutí dotace službám Boskovice, která je použije na zpracování žádosti o dotaci v rámci dotačního programu Ministerstva průmyslu a obchodu, která se týká optimalizované obnovy vhodné soustavy tepelných zdrojů. Děkuji. Poprosím o diskuzi. Pakliže nejsou dotazy, prosím návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Můžeme zahájit hlasování. Návrh byl přijat, pokračujeme dalším bodem. Bod číslo 9, smlouva o poskytnutí investičního příspěvku pro kulturní zařízení města Boskovice. Na podkladě uvedené smlouvy bude KZMB poskytnuta částka 200 000 korun na zakoupení mobilního osvětlení do Sokolovny. Uvedená částka je opět zařazena v již schváleném rozpočtu města na rok 2019. Děkuji za uvedení. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Pokud není, poprosím návrhovou komisi. Návrh na usnesení, jak je v bodech 1 až 4 předloženého materiálu. Děkuji. Zahajuji hlasování. Návrh byl přijat. Pokračuje bod číslo... Pokračujeme bodem číslo 10. Takže začínáme v tuto chvíli dalším blokem. Já bych chtěl představit člověka, kterého mnozí znáte, mnozí neznáte. Je to vedoucí odboru správy majetku pan inženýr Musil, který přišel na úřad po paní magistře Šmerdové, která odešla zastávat funkci starostky obce Skalice nad Svitavou. Takže ho tím vám představuji, těm, kteří ho neznáte, a předávám mu v tuto chvíli slovo. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych předložil ke schválení materiály týkající se majetkových záležitostí města Boskovice. Takže k bodu číslo 10, záměr bezúplatného převodu návrh dalovací smlouvy pro Jihomoravský kraj. Ten vlastně požádal v loňském roce o bezúplatný převod pozemků v areálu nemocnice za účelem výstavby výjezdové základny za zdravotnické záchranné služby. A záměrem je financovat tuto stavbu z úvěru Evropské investiční banky a žádat o dotace, a proto musí být Jihomoravský kraj vlastníkem těchto pozemků, na kterém má být stavba realizována. Převod nebo záměr tohoto převodu požadovaných pozemků jsme předložili ke schválení ve zrychleném režimu. Proto o zveřejnění záměru rozhodla Rada města. A nyní vlastně tímto předkládáme zastupitelstvu města ke schválení návrh této darovací smlouvy. Ještě bych uvedl, že se jedná celkem o 2391 metrů čtverečních pozemků. A Rada města doporučila tento bezúplatný převod a doporučila i návrh darovací smlouvy, kterou máte přílohou materiálu. Děkuji, zahájí hlasování k tomuto bodu, hlasování diskuzi k tomuto bodu, omlouvám se. Paní Nedomová. Já vám přeji dobré odpoledne. Já bych se chtěla jenom zeptat, samozřejmě s materiálem souhlasím, protože výstavba nové záchranné služby
je ve veřejném zájmu a určitě i ve prospěch pacientů a vlastně vůbec tady regionu. Nicméně, tak jak zde bylo zmíněno panem místostarostem, probíhá jednání na Jihomoravském kraji, takže já jsem si dovolila tam informovat. A vlastně jedná se v tom duchu, že kraj vlastně potom, pokud se bude jednat o pozemky na Hybešové, tak je to něco za něco. Nicméně záchranná služba je zhruba 0,3 hektaru za 12,5 a pozemky kraje jsou zhruba 0,9 hektaru a ty krajské pozemky jsou zhruba za 12,5 milionu. To znamená, chtěla bych se zeptat, protože jsem se dověděla, že město bude vlastně dokrývat rozdíl v ceně majetkem, takže se hovoří o nějakých nemovitostech. O tu mluví se o parcele za pedagogickou školou, hovoří se o tom, že ve smlouvě o bezúplatném převodu pozemku bude právo školy na využívání sportovní haly. Takže já nemám důvod nepodpořit ten materiál, ale spíš, jestli tomu tak je. Já předám slovo panu inženýrovi, že on nejvíce diskutuje se zástupci majetkového odboru a ty materiály se v tuto chvíli chystají na Jihomoravském kraji, ale paní zastupitelko, máte asi lepší informace než my, takže v tuto chvíli to, že by kraj podmiňoval... Já jsem to asi špatně řekla, ne, že podmiňoval, ale... majetkem. Oni se zajímali o ledacos, ale ta jednání probíhají a já nemám v tuto chvíli informaci, ale myslím si, že nejčerstvější informace má pan Musil, že by kraj, a jak jsem říkal, najednou chtěl, vy nám dáváte pouze cca hodnotu několika milionů, my vám dáváme vyšší, a že by za to chtěl nějaký majetek. Ty snahy nějakým způsobem byly a věřte mě, že ta jednání a takový ten v uvozovkách ping-pong probíhá již nějakou dobu a on o těch jednáních hovořil pan kolega Mazáč, že dokud není jasné, jak definitivně rozhodne kraj, tak ani nejsme schopni vás definitivně informovat. Takže těch variant bylo mnoho, ale my chápeme a rozumíme tomu, a my jsme se i s krajem na tomto shodli, že nebudeme podmiňovat ani z naší strany nějakým způsobem majetky u nemocnice a hrát si, promiňte mi to slovo hrát si na to, jestli vy nám nevyhovíte nějak slušně s Hybešovou, my vám slušně nevyhovíme v nemocnici, protože to opravdu je o tom, jak jste říkala, že je potřebná pro občany, pro ten region nová výjezdová stanice a oni díky té půjčce z těch evropských peněz na to poměrně spěchají, ale doplní to asi pan inženýr Musil. Já samozřejmě bych jenom chtěla říct, že jsem to nemyslela, že se podmiňuje něco, ale že se vyjednává v tom duchu, já to i chápu, že pokud někdo bude bezplatně převádět nějaký majetek a bude tam ta rozdílná cena nějaká velká, tak je to logický, jo. Ale jenom jsem se chtěla zeptat, jestli v tomto duchu takhle vyjednáváte, abychom se potom v dubnu nějak jako byli připraveni na to, že něco takového bude, protože jestliže bude tento záměr bezúplatného převodu schvalovat zastupitelstvo kraje, tak je to v dubnu. Jo? Tak a ano. Vy mě určitě řeknete. Tak já bych to jenom doplnil, že ta jednání s krajem probíhají velmi korektně a díky tomu, že i město Boskovice je ochotno, nepodminuje ničím vlastně darování tady těch 2,5 tisíce zhruba pozemků v areálu nemocnice, tak kraj, poslední informace, včera jsem obdržel návrh záměru darovací smlouvy pro město Boskovice, kdy nám darují, kdy nám budou schvalovat tento záměr 8,5 tisíce metrů čtverečních na Hybešové ulici.
ty pozemky a ty nemovitosti, které jste jmenovala, tak to si kraj vytipoval, že by se to tím mohlo dorovnat, nicméně není tam žádná podmínka. Na druhé straně některé pozemky, které patří ke školám, které má ve vlastnictví kraj, tak je dobré dokonce tomu kraji darovat, protože jsou třeba tou školou zastaveny a podobně, takže zatím v tomto duchu 11. března tuším je rada Jihomoravského kraje, kde bude tento záměr bezúplatného převodu schvalován. To stačí. Díky. Děkuji. Takže další v diskuzi k tomuto bodu? Nevidím nikoho přihlášeného, takže návrhová komise. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Další bod. Bod číslo 11, záměr směry pozemků s panem. Vlastně v loňském roce zastupitelstvo města schválilo záměr směny pozemků v lokalitě na ulici Absolonová s panem o výměře 1141 metrů čtverečních. Tu stejnou vlastně výměru dává jak město panu městu Boskovice, pardon. Nově ale bylo dohodnuto, že z důvodu zachování možností budoucího propojení ulice Absolonový a s tou ulicí, která vede ke hřbitovu, tak aby tato směna, aby proběhla i směna části pozemku, vy máte tu mapku vlastně 2077/5, ta je severně od toho našeho směnovaného pozemku, která je ve vlastnictví. A my z ní chceme vlastně polovinu toho pozemku, aby to plynule navazovalo případné vybudování té komunikace z Absolonovy ulice. Tím vlastně tímto pán dá městu v Boskovice o 50 metrů čtverečních více a my mu zase věnujeme 50, nebo směníme 50 metrů čtverečních na jižní hranici vlastně toho směňovaného pozemku. Takže ten pozemek nebude mít teď na té západní straně, nebude mít obdélníkový tvar, ale bude mít vlastně jeden pod úhlem 120 stupňů a druhý asi pod 60 stupňovým úhlem. To vlastně pravděpodobně vidíte v té mapce. A tato směna takto umožní, že už v případě, že by se prodlužovala ta ulice Komenského, ta komunikace, tak nebude zapotřebí už jedna. Bohužel tam zůstává pořád ještě jeden majitel, ke kterému teda získáme velmi dobrou vyjednávací pozici díky tady této směně. Tolik na vysvětlenou či doplnění a zahajuji diskuzi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, takže žádám návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 6 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Další bod. Bod číslo 12. Návrhy kupních smluv pro manžele. Vlastně již v roce 2017 byl schválen záměr prodeje pozemků pro tyto žadatele a jedná se o majetkové vyrovnání, čili předmětné pozemky se nachází za domy žadatelů, jsou umístěny ve svažitém terénu a přístup na ně je možný pouze přes jejich nemovitosti. Tyto pozemky jsou žadateli dlouhodobě užívány a samostatně jsou vlastně pro potřeby města nevyužitelné, protože město tam nemá ani přístup a čili nemůže ani směnit, protože o tyto pozemky by nikdo neměl, kromě těchto sousedních majitelů zájem. Vlastně po vypracování geometrického plánu se jedná celkem o prodej 65 metrů, 176 metrů manželů a 418 metrů pana. Znalecký posudek ocenil tyto pozemky na 250 Kč za metr čtvereční.
Jinak vlastně všechny tady ty záměry prodejů a směn byly zveřejněny byly na úřední desce a ve většině, nebo ve všech případech byly bez připomínek veřejnosti. Takže zahajuji diskuzi k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, takže dám slovo návrhové komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 5 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat, další bod. Bod číslo 13, prodej podílu z pozemku, návrh kupní smlouvy pro magistra. Čili pan se vlastně stal nově vlastníkem bytové jednotky v domě na Bezručové 5. A ze zákona mu náleží podíl pozemku pod tímto bytovým domem, který vlastně doposud vlastní město. A proto výše tohoto podílu je odvozená od výměry bytu a společných prostor domu. A záměry vlastně k těmto materiálům nebo k těmto prodejům byly zveřejněny už v roce 2006 a kupní cena v té době byla schválena 150 Kč za metr čtvereční. Děkuji. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nevidím žádného přihlášeného, návrhová komise. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Další bod. Bod číslo 14. Prodej podílu z pozemku, návrh kupní smlouvy pro pana doktora Lí. Tam se jedná vlastně v tomto případě se jedná o podobný prodej jako v předchozím materiálu. Pouze se jedná o podpozemky pod bytovým domem na Husové 2, kde pan doktor získal do svého vlastnictví byt a na Bezručově 13, to je vlastně sousední bytový dům, kde získal garáž. Takže proto jsou tam vlastně dvě parcelní čísla uvedena v tomto materiálu. Otevírám diskuzi. Nevidím žádného přihlášeného, takže návrhová komise. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Další bod. Bod číslo 15. Návrh kupní smlouvy. Tady se vlastně jedná o majetkové vypořádání oplocené předzahrádky u domu. Jedná se vlastně o, je to, jeho dům je v ulici Na Skalce a jedná se o celkovou výměru po vyhotovení geometrického plánu 222 metrů čtverečních. Tento záměr byl vlastně již v zastupitelstvu schválen v loňském roce a byl zveřejněn bez připomínek veřejnosti. Děkuji, otevírám diskuzi. Není žádný přihlášený, návrhová komise. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod body 1 až 3 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat, pokračujeme dalším bodem. Bod číslo 16, návrh směnné smlouvy pro manžele. Tady se jedná rovněž o majetkové vypořádání, jedná se o směnu pozemků na ulici Bělská u domu, kdy vlastně na pozemcích města je oplocená předzahrádka o výměře 41 metrů čtverečních a naopak veřejný chodník je vlastně postaven na 10 metrech pozemku ve vlastnictví manželů. Takže touto směnou smlouvou vlastně s doplatkem za 31 metrů čtverečních, ten rozdíl za cenu 450 Kč metrů čtverečních, dojde k narovnání vlastně tohoto stavu, tohoto nežádoucího stavu. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Nevidím žádného přihlášeného, takže návrhová komise.
Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 3 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Další bod. Bod číslo 17. Návrh smlouvy o bezúplatném převodu od České republiky zastupovaným úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Vlastně jedná se o pozemky o celkové míře 116 metrů čtverečních, a které se nacházejí na okraji vlastně sportovního areálu Červená zahrada. A na těchto pozemcích se v současné době nachází dešťová kanalizace, která slouží k odvádění dešťové vody z té ulice Podhradí a vlastně ze sportovního areálu, a vede to, odvádí tuto dešťovou vodu do říčky Bělá. Rada města v roce 2019 doporučila bezúplatné nabytí výše uvedených pozemků a doporučila návrh smlouvy o bezúplatném převodu toho vlastnického práva. V tom materiálu jsou omezení, která vlastně že město omezuje nás v tom, že můžeme používat tento pozemek pouze k účelům této dešťové kanalizace po dobu minimálně 10 let. A pokud ne, tak bychom museli tento pozemek zaplatit ve výši 110% současné ceny obvyklé. Takže diskuze k tomuto bodu. Není žádný přihlášený návrhová komise. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Takže pokračujeme dalším bodem. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Máte před sebou další materiál. Jedná se o revolvingový úvěr, který je navržen v souvislosti s financováním Centra polytechnické výchovy. Jak jistě víte, jste obeznámeni se situací a vlastně u této investiční akce, tak v podstatě do dnešního dne jsme neobdrželi z plánovaných 31 milionů ani korunu a nevíme v podstatě, v jakém časovém horizontu a v jakém objemu nám budou finanční prostředky přicházet. Samozřejmě by se mohlo stát, že z vlastních zdrojů tady tu akci neufinancujeme, takže z tohoto důvodu navrhujeme využít revolvingový úvěr, který bude sloužit k eventuálnímu překlenutí časového nesouladu mezi příjmy a výdaji města Boskovice. Máte součástí materiálu návrh smlouvy s Komerční bankou, od které jsme obdrželi nejvýhodnější nabídku. Komerční banka nám vlastně nabízí úrokovou sazbu ve výši 1 Empribor plus 0,03, přičemž rezervace finančních zdrojů je zdarma. Čerpání úvěru předpokládáme vlastně od března letošního roku, ideálně do konce roku 2019. Samozřejmě, že tato služba sebou ponese finanční náklady maximálně do výše 500 tisíc a tento výdaj je zařazen do návrhu rozpočtového opatření číslo 1. Já, než vám dám slovo diskuzi, musím vás chvíli zdržet a řeknu, ty, co jsou členové finančního výboru, tak se asi budu opakovat, ale prostě nedá mi to a vlastně mám povinnost, aby to zaznělo. Víte, a to teďka není vůči žádným osobám a není to, že bych neměl ani tak strašně rád stavbu, jak na Facebooku někde popisoval pan Farský, když jsem byl na kontrolním dnu, ale k tomu se vrátím ještě u těch více nákladů a více prací, které máme v rozpočtu. Nicméně
Pan Jakubec tady ve svém vystoupení řekl, že po nás zbyla díra za 6 milionů. No, ona tam nemusela být díra, tam mohlo být něco jiného a tam se proinvestovalo 6 milionů, ale pak se těch 6 milionů prostě vyhodilo z okna a rozhodlo se o stavbě Centra polytechnické výchovy. My jsme si mysleli ještě na začátku roku a připravovali jsme radě a zastupitelstvu vlastně materiál, že nějakých 30 milionů potenciálně volných finančních prostředků budeme, promiňte mi to slovo, ohřívat na bankovních účtech a budeme z toho mít nějaké kladné úroky. Opak je pravdou, jak říkala paní vedoucí, my už jsme zaplatili cca zaokrouhlím v desítkách milionů, 30 milionů korun. Od státu jsme nedostali, od poskytovatele dotace zatím nic. Jediné, co jsme dostali, a ve čtvrtek, podle mě asi zbytečně, ale máme jednání v Brně na krajské, řekněme, pobočce CRR, jakožto agentuře, která řeší tyto dotace. Naopak jsme dostali, nebo ten celý řeší projektové řízení, on nás tím seznámil, že budeme zvýšit dotačního titulu krácení, protože se našla, nebo posuzovatelé říkají, že byla chyba ve výběrovém řízení, že budeme v rozmezí, které zatím nikdo nestanovil, 5 až 15% zvýše dotace sankcionování. A to má všechno vlivy. Nejenom, že v absolutní hodnotě se dá předpokládat, že nedostaneme tu výšší dotace, s kterou jsme počítali, proto se rozlučme s tím, že město Boskovice za Centrum polytechnické výchovy mělo ze svých finančních prostředků doplácet cca 10-11 milionů korun. Bude to řádově o miliony více. Ale to je jenom, co se týká poskytnutí dotace. O další finanční prostředky nás bude stát, řekněme, čerpání revolvingového úvěru. A my opravdu nevíme, jakou výši budeme muset čerpat, protože ty počty, to není matematika, jak mě vždycky poučoval správně pan Sušil, to jsou počty. Jsou jednoduché. My máme, řekněme, jak víte, v rozpočtovém opatření cca 30 milionů na účtech dispozici na konci roku, předpokládaně. Ale je také možné, že my v letošním roce v krizové variantě nedostaneme od poskytovatele dotace vůbec nic. My ale musíme plnit ze smlouvy závazky vůči dodavateli. A nebude tak dlouho trvat, že my už budeme mít zaplacenou stavbu a v tuto chvíli úpěnlivě prosíme, jestli nám z Prahy od poskytovatele dotace nedojdou nějaké peníze. Nelze ale jenom úpěnlivě prosit. My jsme tedy oslovili a jednali s projektovým řízením, abychom udělali žádost o dvě mimořádné splátky, aby se to všechno prostě nějakým způsobem urychlilo. Jenže při tom jednání s těmi, co nám dělají projektové řízení, jsme se dozvěděli, že oni nejsou charita, oni za to chtějí peníze. To je dalších 120 tisíc, které máte uvedený v rozpočtu. Takže, a ještě to má jednu souvislost, protože v tuto chvíli my jsme podali rozpor proti tomu rozhodnutí o krácení dotace, tak na dobu vyřešení tohoto rozporu je pozastavena už tak zdržená platba prvních peněz cca 6 milionů, kterou tam město poslalo v říjnu. Vidíte, že je 19. února, my nemáme ani korunu a ti, co dělají projektové řízení, říkají, to je úplně normální, nejste v tom sami, to je ovšem slabá útěcha. A my nejsme schopni říct, kdy oni ukončí, řekněme, to řízení nebo to jednání o vašem odporu, rozporu. A až oni to ukončí, tak vám mohou zaplatit první tu splátku. A potom jsme se domluvili tedy s těmi projektovými, co to vedou projektově, že uděláme dvě mimořádné žádosti.
abychom v průběhu tohoto roku dostali alespoň část finančních prostředků domů. Čili sečteno, podtrženo. Nejenom, a my se tím nevíme kolik, že tam nebudeme mít, to nám řekli s jistotou 99,9% ti, co dělají to projektové řízení, celou výši dotace, nevíme zatím kolik. My zaplatíme úroky za to, abychom neohrozili chod města, abychom mohli platit svoje závazky. My ale mezi tím musíme platit dodavatelské firmě, byť s nimi máme nebo budeme mít jednání o prodloužení doby splatnosti a tak dál. No a ještě za to vyhotovení těch dvou etap zaplatíme také peníze. Čili já se to nebojím zopakovat a řeknu to, co jsem včera řekl na finančním výboru, byť doufám, že mě teď nevemete úplně za slovo. A já jsem tam prohlásil, že jestli čert někdy něco dlužil městu, tak mu teďka to všechno vynahradil ve stavbě Centra polytechnické výchovy. Takže proto je tady podle nás nutno si vzít revolvingový úvěr. My samozřejmě jednáme o tom, abychom tu finanční situaci města dostali do lepší pozice, ale věřte mně, že jsme u toho hodně bezbraní. Až v rozpočtu se dostanu k tomu, že prostě bohužel se opakuje situace, kdy vidíte v rozpočtu, že my jsme nedostali platbu dotačního titulu nebo doplacení titulu za výstavbu mateřské školy nebo dostavu mateřské školy. Je to prosím vás u nejvyššího správního soudu a i renovovaní právníci říkají, že no, nepočítejte s tím, že rozhodne ten soud třeba letos a spíše nepočítejte, že by rozhodl ve váš prospěch. Takže to jsou 2 miliony v úvozovkách mínusu ze stavby mateřské školy a teď se klepeme a v úvozovkách bojíme, strach nemáme, ale trošku se bojíme, nakolik vyjde vyčíslení těch nedoplatků a těch vícenákladů se stavbou polytechnického centra. Tolik jsem ještě musel uvést, co se týká revolvingového úvěru. Otevírám diskuzi. Paní Nedomová. Já to chápu, to, co jste nám tady všechno řekl. Nicméně IROP jako takový je dotační titul MMR. To, že jsou tam problémy, vlastně jste nám teďka objasnil. Jenom máte třeba prostřednictvím Svazu měst a obcí informace od jiných starostů, že ty problémy v rámci IROPu takové jsou na těch stavbách, protože ty stavby nejsou jenom mateřská škola, naše centrum, ale samozřejmě i další velká města z tohoto programu si žádala, uspěli, takže pro mě je to takové jako překvapení, to, co říkáte. Že jsou tam takový problémy. Já nevím, nakolik je to překvapení pro ta jiná města. My jsme jednali s těmi, kteří jste vy vybrali na to projektové řízení a ti nás v uvozovkách ubezpečují, že, jako, nebo chlácholí, že v tom nejste daleka sami a bohužel IROP a CRR se v uvozovkách takto chová. Ale já teďka začnu, nebo já řeknu z jiného konce. Ono vůbec není podstatné, jestli obdobné problémy mají nebo nemají jiní. Ono je podstatné, že kvůli neúplně potřebné výstavbě Centra polytechnického výchovy, teď ten problém máme my. Ale to v tuto chvíli, jestli má někdo obdobný, je sice pěkné, ale bylo by to obdobné, jak když přijde Pepiček ze školy a řekl jak tatínkovi, jak, proč máš 5, no on spolužák měl taky 5. Jako. To nám nic neřeší. Takže my musíme řešit svoji pozici, my musíme řešit svoje financování a musíme řešit svoje problémy. Další v diskuzi k tomuto bodu. Nevidím přihlášené, žádám návrhovou komisi.
Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 4 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování. Návrh byl přijat. Další bod. Takže dalším bodem jednání je návrh úvěrového rámce pro město Boskovice. Tento materiál vlastně souvisí s dalším materiálem, který máte následně v pořadí. Jedná se o střednědobý výhled rozpočtu města na období 2020 až 2024, z kterého je patrné, že město plánuje dvě velké investiční akce. Jedná se o sportovní halu a městskou knihovnu. A za účelem financování těchto dvou investičních akcí bude nutno využít úvěru. Navrhujeme uzavřít úvěrový rámec ve výši 120 milionů a zase jako nejvýhodnější nabídku nám předložila Komerční banka. Jedná se o pevnou úrokovou sazbu ve výši 1,79. Nulové poplatky jsou za zpracování, za rezervaci zdrojů, za správu úvěru, za změny ve smlouvě. A Komerční banka rovněž nepožaduje žádná další zajištění úvěru. Město by pouze mělo povinnost uhradit bance náklady související s předčasným splacením, respektive s nedočerpáním úvěru. Já taky jenom doplním. Myslím si, že je, řekněme, vhodná doba ještě pořád k tomu si zajistit úvěrový rámec pro potenciální investice a třeba dofinancovávání, pokud by se podařilo získat i, řekněme, na investice, o kterých se hovoří a nemá cenu tady to znovu opakovat, navíc to budeme mít v tom materiálu dalším. Zajistit si, řekněme, možnost šáhnutí pro, podle mě, financování za velice slušných podmínek, protože i renomovaní ekonomové nepředpokládají, že by na finančním trhu ty peníze zlevňovaly, ba naopak ty tendence jsou, nebo ty prognózy jsou zcela opačné. Proto to předkládáme v tuto chvíli. Samozřejmě, když se nebude čerpat, tak nejsou tam žádné úroky. Je tam jediná výjimka, ale to mají dneska všechny banky, pokud by se nečerpalo, je jednat o nějakých nákladech toho rezervování a tak dál. Ale jestli se jako zastupitelé shodneme, že chceme v Boskovicích vybudovat nějaké investiční celky, tak prostě řekněme si to otevřeně, bez úvěrových prostředků se neobejdeme a jen z vlastních zdrojů. Byť za pomoci dotačních titulů, to není reálné zvládnout. Proto je předkládán tento materiál v tomto duchu a v tuto dobu. Otevírám diskuzi. Paní Nedomová. Já bych se chtěla jenom zeptat, protože v Košilce je, že tento úvěr bude použit na halu a knihovnu, a ve smlouvě s bankou je napsáno pouze na investice. To znamená, tak jak jste řekli, finanční prostředky budou čerpány na tyto dvě akce. Ne, my v tuto chvíli a s bankou není úmluva, a ani bych nepodepsal takovou smlouvu, že se to musí týkat prostě řekněme haly, nebo je to na investice města. Obecně. A je otázkou, do čeho my půjdeme a co jako zastupitelé rozhodneme. Čili řeknu, to není vyčleněno na tyto dvě akce. Jestliže se zastupitelé rozhodneme, že je nejvhodnější doba a bude příznivý dotační titul postavit v uvozovkách minisídliště u nemocnice, mohou být na to i tyto prostředky. Není to vázáno na tyto dvě akce. Děkuji. Další dotaz. Nevidím nikoho přihlášeného, žádám návrhovou komisi. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 až 4
předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Návrh byl přijat. Takže další bod. Takže další materiál, jak už jsem zmiňovala, je střednědobý výhled rozpočtu města Boskovice na období let 2020 až 2024. Je to materiál, který schvalujeme každoročně na základě schváleného rozpočtu. Do střednědobého výhledu byly zakomponovány samozřejmě plánovaný investiční úvěr do příjmu a samozřejmě jednotlivé investiční akce do výdajů, oproti kterým byly postaveny dotační tituly. Materiál je z mého pohledu sestaven velmi odpovědně, kdy při využití úvěru a současně při získání dotačních titulů v plánované výši by bylo možné uvedené investiční akce vlastně v navrhovaném časovém horizontu realizovat. Takže já rovnou otevřu diskusi k tomuto bodu, protože já si myslím, že tady nemá nic cenu uvádět a uvidíme dál. Paní Nedomová. Já bych se chtěla jenom zeptat, z celého toho střednědobého výhledu vypadla investiční akce zkapacitnění zatrubněného Bělského potoka, takže ta akce je úplně mimo. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli se s ní ani do budoucna nepočítá a jestli bychom mohli slyšet nějaké aktuální informace k ČOVce, protože ta je tady taky vypuštěná a vůbec se s ní jakoby nepočítá. Takže jestli bych mohla k tomu nějakou informaci. K zatrubnění Boskovického potoka. Ano, v tuto chvíli se nepočítá nebo se neplánuje, řekněme, intenzifikace zatrubnění Boskovického potoka. Já jsem o tom poměrně intenzivně jednal s panem náměstkem Mikuláškem na vodárenské akciové společnosti. Vysvětloval jsem mu i tu pozici a ta čistírna odpadních vod určitě nevypadla a považujeme to za jednu vlastně z priorit, ale teď probíhá, řekněme, další část projektování, aby se mohlo požádat o územní rozhodnutí a nemáte to tam uvedeno z jediného prostého důvodu, že není doposud rozhodnuto, nebo ono se neví, kolik, dá se jenom očekávat. Kolik to bude stát, neví se, kolik se podaří získat z dotačního titulu. Tam jsme dost propásli, bohužel díky přístupu města v uplynulém volebním období ohledně čističky dobu, aby se žádalo v těch titulech, které byly. A myšlenka nebo model je takový, že my opět už druhým rokem nečerpáme žádnou plusovost, šetříme ty peníze, řekněme, v úvozovkách, co máme nashromážděné na svazku a přes vodárenskou akciovou společnost. A až budeme vědět tu výši, nakolik projektant odhaduje, až budeme vědět, jestli jsme schopni dosáhnout slušné dotace, tak potom samozřejmě, protože tento plán je sice střednědobý, ale víte sami, že každým rokem na základě aktuálních informací se prostě mění a je logické, že se mění, tak bychom, když tak dofinancovali nebo zařadili do rozpočtu prostředky, které by chyběly, pokud vezmeme plusovost a tu naši potřebnost. A proč je tam ještě v uvozovkách tolik otazníků? Víte, v tuto chvíli má problém Skalice a Jablonany a jedna z úvah, a proto, aby se dosáhlo lepšího hodnocení a dosáhli jsme na lepší možnost dotačních titulů,
je jedna i z variant, a ona by to smesla, tato čistička, ta intenzifikovaná tedy. Tak tu intenzifikaci zahrnout do projektu odkanalizování Skalice a Jabloňan přesně obrácenou formou, než se před 20 lety uvažovalo, že se k ním připojí Mladkov a bude to odkanalizováno, ale že by se prostě Skalice a Jabloňany v uvozovkách připojili k Mladkovu a přečerpávalo se to do Boskovic a v Boskovicích čistilo. Takže proto tam z těchto důvodů není uvedena čistička, že bychom věděli, jak a kdy ji financovat, ale rozhodně nevypadla jak z potřebnosti, tak z hledáčku našich investic. Takže já děkuji za komentář, nicméně o dotaci se nežádalo, protože samozřejmě nebyl schválený územní plán, vlastně změnu územního plánu číslo 1 jsme schválili, v projektování se pokračovalo a podobně, takže vlastně vy jste to všechno teďka opakoval. Důležité je, že ten střednědobý výhled supluje vlastně zájmy současné koalice, to chápu, a na závěr bych chtěla říct, že je rozdíl ve sloupečku, kde je rok 2022 a rok 2023 v součtu. Jiný je na webových stránkách a jiný je v materiálu, který jsme dostali. Jinak děkuji za zodpovězení. Určitě, prosím vás, samozřejmě střednědobý výhled byl zveřejněn podle zákona 15 dnů před projednávání v zastupitelstvu. Mezitím ho projednávala rada, která k němu vlastně přijala nějaké pozměňující návrhy, takže v souvislosti s doporučením rady byl potom materiál následně upraven do zastupitelstva. Z pochopitelných důvodů je zveřejněn tak, jak byl původně navržen. Děkuji. Ale děkujeme za podnět. Dalším přihlášeným je pan Malach. Já jsem mám takový dotaz k tomu střednědobému výhledu. Počítá město nebo počítá nebo jedná se s doktorem Paroukem o dalším možném odkoupení pozemků v Černé zahradě? Ať už teda by tam ta hala stála nebo nestála, tak já si myslím, že to je strategické místo a myslím si, že by se asi o tom mělo jednat. Děkuji. Ano, ta jednání začínají, řekněme, byl pověřen pan inženýr Musil, majetkový odbor, aby začal toto jednání. Já jsem se ještě nesešel s panem doktorem, ale předpokládám, až se začnou trošku vyjasňovat to stanoviska nebo třeba se zbližovat naše představy, tak určitě ta jednání, budete o nich informováni a s těmito výkupy, řekněme, opravdu souhlasím, že strategických pozemků tak nějak kalkulujeme v těch částkách, co jsou tady uvedeny. Další přihlášenou je paní Hamalová. Dobrý podvečer. Já se dovolím vyjádřit za klub KDU-ČSL. Co se týká střednědobého výhledu rozpočtu na to další období, tak za nás si myslíme, že všechny ty podstatné akce a velké investiční akce a projekty, které byly rozpracovány v tom minulém období, tam jsou. Až na některé, jak tady bylo zmíněno, zkapacitnění Boskovického potoka, toto nám bylo objasněno. Využili jsme vlastně možnost dotazů, jak na finančním výboru, tak i u pana vedoucího, pana inženýra Zouhara. A myslím si, že je důležité, že tam jsou dopravní stavby, jak upřesnil dnes pan inženýr Zouhar, tak se pokračuje právě v těch studiích a projektech, které byly rozpracovány. To znamená, že můžeme očekávat, že budou řešeny některé kritické křižovatky a komunikace ve městě. Co se týká potom těch dalších investic, měli jsme ještě doplňující dotaz, protože se tam změnila částka na letní kino z plánovaných řádově 12 milionů na 17 milionů, takže je to zase zpřesnění na základě aktuálních cen a jsou tam zařazeny některé ještě zpevněné plochy, které je určitě dobré do tohoto projektu zařadit. Takže za nás chci říct, že tento materiál určitě podpoříme. Děkuji. Další do diskuze. Pan Holík, pan místostarosta. Ještě jednou dobrý večer. Já tady mám dvě informace. Jedna se týká osadního výboru Hrádkov, že vlastně i tady v tom střednědobém výhledu vlastně počítáme s tím, že by se řešila budova osadního výboru, s tím, že já teda osobně věřím, že skutečně to dobře dopadne už tento rok. Pak mám druhou informaci, a to se týká letního kina.
kde jsme vlastně postoupili v jednáních, teďka vlastně mám za sebou část A, a to je vlastně jednání s agenturou, která nám potvrdila, že se tyto stromy, které vlastně, o které jsme se bavili, ty čtyři, můžou v podstatě pokácet a že dojde teda ke krácení dotace. Takže i následuje komunikace s Ministerstvem životního prostředí s informací, že tato agentura nám doporučila řešení vlastně situace s kácením všech čtyřech stromů. Takže vlastně detailní informace je taková, že nepůjde ani o přesazování těch dvou stromů, ale rovnou o skácení všech čtyřech. Jestli mám dostatečné informace, jestli mi paní Fialová doplní, nebo je to všechno. Dobře, děkuju. Další, kdo se hlásí do diskuze k tomuto bodu? Nevidím nikoho přihlášeného, tak žádám návrhovou komisi. Návrh na usnesení, jak je uvedeno pod body 1 a 2 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Materiál nebo usnesení byl přijato. Pokračujeme dalším bodem. Tak dalším bodem jednání je rozpočtové opatření číslo 5A z roku 2018. Jedná se pouze o informativní materiál, kdy Rada města na základě vlastně skutečných výsledků schválila rozpočtové opatření, kde byly narovnány dotační tituly. Vidíte, že transfery se snižovaly o částku 8 767 000, jak už pan starosta řekl. Zásadní z toho je Centrum polytechnické výchovy a přístav mateřské školy. Takže v podstatě tento materiál Rada města již schválila, zastupitelstvo ho dostává na vědomí. Takže to je informace. Já si myslím, že tam usnesení není, takže pojďme k bodu dalšímu, což je bod číslo 22. Takže jedná se o rozpočtové opatření číslo 1. K daňovým příjmům bych řekla tolik, že byly upraveny vlastně na základě skutečnosti roku 2018. Nedaňové příjmy jsou navýšeny v položce nájmy hrobová místa 80 tisíc, kdy vlastně došlo k navýšení nájmu o 10 korun na metr čtvereční. Dále jsou zde v ostatních a nahodilých příjmech vlastně zohledněna vratka dotace od té je Minerva Boskovice a došlo zde jenom přesunu vratky části bezúročné půjčky KZMB z kapitálových do běžných výdajů. Co se týká transferu, tak tady je jedna pozitivní vlastně informace, kdy nám byl příspěvek na výkon státní správy navýšen téměř o 4 miliony. Potom zde zase převádíme tedy ty neobdržené finanční prostředky na přístavbu mateřské školy a centra polytechnické výchovy. Nově je zařazeno 8 tisíc na provozní náklady související se stravováním dětí v mateřské škole z obce Chrudichromy a rekonstrukce ulice Dukelská 2 163 000. Jedná se o transfer, který bychom měli v letošním roce obdržet. Co se týká rozpočtu podnikatelské činnosti, nájmy movitého a nemovitého majetku jsou v souvislosti se snížením o nájemné CZT pokráceny. Tolik příjmům, jestli můžu přejít k výdajové stránce rozpočtu. V podstatě součástí materiálu, který jste obdržel, byl také komentář k jednotlivým investičním akcím, takže já pouze přečtu navrhované změny a případně tedy vybízím k diskuzi v průběhu projednávání materiálu. Takže první navrhovanou změnou v oddíle 22 kapitálové výdaje je chodník Pilské údolí ve výši 5,5 milionu. Dále je zde navržena úprava vnitrobloku na Růžovém náměstí 2,5 milionu. Chodník u hotelu Moravia 600 tisíc a zastávka osmuteční obřadní síně ve výši 300 tisíc. Jestli půjdeme po těch celcích, tak vidíte, jestli máte k tomuto oddílu dotaz,
Pokud ne, můžete samozřejmě pak na závěr, ale pojďme dál. Oddíl 23, kapitálové výdaje, dešťová kanalizace, vodovod Podlesí a Milánovi, 9 milionů 200. Oddíl 31, vzdělávání školství, běžné výdaje, navýšení provozního příspěvku pro mateřskou školu. Voskovice 8 tisíc a v kapitálových výdajích Centrum polytechnické výchovy 939 tisíc, navýšení o dodatek číslo 1. Dále pak, jak už pan starosta uvedl, projektové řízení, navýšení o 120 tisíc z důvodu tedy nutnosti realizace dvou monitorujících období dalších. Tady k tomu já možná doplním. Já jsem se trošku nachytřil a nachystal. Já jsem si vytáhl diskuse ze zastupitelstev z let 2014, potom 2015. Ale já to nebudu citovat. Já jenom řeknu, víte, k těm víceprácím. Tehdy jsme byli ti strašně špatní a strašně hloupí, jak jsme vlastně nevěděli, co tam všechno přesně bude, jak tam byly více práce a jak bylo zděšení na vsi, že se musí přebudovat zakládací podmínky. No a ejhle, ono se 5 let sešlo z 5 lety a ten vzorně připravený projekt, a znovu říkám, já nemám nic ani proti těm osobám, ani proti té stavbě, ale proti tomu principu ano. Najednou v tuto chvíli žádá zhruba 1 milion více prací. A to věcí za to, že se tam zapomnělo udělat kus kanalizace nebo naprojektovat. Že se zapomnělo na to, že budou při té velikánské stavbě přesuny hlíny. Že tam najednou chybí to či onde. A nebudu se chovat stejně jako kolegové zastupitelé opoziční v té době. Nicméně jednu větu tady musím uvést a já jsem to říkal panu Farskému i na tom kontrolním dni a není to v osobní rovině. Tam v tom zápise ze zastupitelstva města z 28.4.2014, já tu diskuzi nebudu číst celou, ale nicméně v jednom z těch bodů a cituji, pan Farský, podle zde udaného složení vody, které může narušovat i betonové a železné konstrukce, bych stromy touto vodou nezaléval. Přátelé, ona tam z této vody bude vodní plocha, na které bude něco jako biotop nebo něco takového a oni si tam budou hrát a budou se tam učit naše děti. Vaše děti. Nebo děti našich dětí. Ale já tím opravdu nikam nemířím, ale on v tomto ten svět je trošku spravedlivý a nebudu se chovat jako kolegové v té době, kdy to prostě tak je, když se něco staví. Ale tato vámi tak strašně perfektně připravená akce, neberu jenom kolem toho financování, co bude stát peněz, má také více práce. Pokračujeme dál. Oddíl 34, běžné výdaje, vlastně došlo tady k přesunu mezi transfery sportovním oddílům a nájemné na sportoviště a potom je zde zařazen transfer, to je Minerva Boskovice ve výši 28 tisíc. Další navrhovaná změna, oddíl 35, zdravotnictví, kapitálové výdaje, nemocnice Boskovice, rekonstrukce infrastruktury a zdrojů energií, navýšení akce o 250 tisíc. A nově zařazená akce pro nemocnici rekonstrukce centrální sterilizace ve výši 6 milionů. Oddíl 36, bydlení a komunální služby, údržba hřbitova navýšená o inflaci a mobiliář o navýšení o 18 tisíc, jedná se o finanční dar, který město obdrželo. Další navrhovaná změna, jenom převod věcných břemen z kapitálových do běžných výdajů. A v kapitálových výdajích nová akce stavební úpravy smuteční obřadní síně ve výši 2 milionů. Další navrhovaná změna v oddíle 43. Příspěvek na výkon pěstounské péče je navýšen o převod zůstatku z roku 2018.
oddíl 53, bezpečnost a veřejný pořádek, městská policie, zdravotní, sociální a zákonné pojištění je navýšeno v souvislosti s navýšením mest. A je zde zařazeno vlastně, nebo je zde zařazena částka na leasingové splátky na služební automobil ve výši 200 tisíc. Další navrhovaná změna, o té už jsem hovořila, oddíl 61. Úroky jsou navýšeny o předpokládanou částku z revolvingového úvěru. Potom dále zaměstnanecký fond je navýšen o převod zůstatku z roku 2018, stejně tak strategické řízení a koncepční dokumenty jsou zde převody z roku 2018. V oddíle 64 je vyúčtování dotací z minulého roku. Jedná se jednak o vratku 50 tisíc na dotaci na zpracování projektové dokumentace k revitalizaci vodní nádrže v Ratíkově a dále 30 tisíc vratka dotace na sociálně právní ochranu dětí. Pokud by tedy rozpočtové opatření bylo schváleno tak, jak je navrženo, je zde navrhovaný zůstatek na konci roku ve výši 35 milionů 261 tisíc. Samozřejmě je zde narozpočtován také plánovaný, teď už schválený revolvingový úvěr. Takže děkuji za úvod. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Pevný. Já ani tak nediskutovat, jenom jediný dotaz. Ty 4 miliony navýšení na výkon státní správy budou použity na co? To není účelově vázáno, to prostě je příjmovou částí rozpočtu, tak teď si to můžete sklíčovat s tím chcete, ale prostě to je příjem. My jsme předpokládali, že bude, nebo rozpočtovali, že bude nižší, on je naštěstí vyšší, není to obráceně, ale to je příjem města a my samozřejmě ten přenesený výkon státní správy město stojí finanční prostředky, ale to je zas, řekněme, v nákladech jako ve výdajích, ale to není klíčově, jako že by teď to bylo na něco, to je součástí příjmů, a je to zahrnuto v rozpočtu. Kdyby to nebylo, tak si na konci klidně odečtěte z toho stavu na konci roku tuto částku. Dobře, mně to stačí, děkuji. Čili no, státní správa něco stojí, můžeme být rádi, že nám na to v podstatě k valorizaci ano, tady tohohle příspěvku. Dobře. Ono ještě, a správně mě napovídá pan tajemník, navýšily se platy, že jo? Takže on nám v tom, řekněme, stát něco dorovnává, nebo toto narovnává. Další dotaz? Podnět, připomínka do diskuze k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, tak žádám návrhovou komisi. Návrh na usnesení, tak jak je uvedeno pod bodem 1 a 2 předloženého materiálu. Zahajuji hlasování k tomuto bodu. Usnesení bylo přijato. Pokračujeme bodem číslo 24. Ne, 23, to jsme dostali na stůl, takže 24. To je taky na stůl, ale materiál, takže. Dobré odpoledne ještě jednou. Bod číslo 24, žádost o projednání připojení se k mezinárodní akci Vlajka pro Tibet. Jedná se o materiál, který je v podstatě v zastupitelstvu předložen na základě žádosti spolku Lungta každoročně. I letos tedy tato žádost byla doručena. Pokud by se město připojilo, tak se připojuje vyvěšením tibetské vlajky 10. března na budově radnice. A vy máte procesně, jenom uvedu v příloze, tedy součástí toho návrhu usnesení, dvě varianty. V první variantě budete hlasovat o schválení připojení se města k uvedené akci. Pokud tato varianta projde, tak už o druhé variantě nebudeme hlasovat. Tak, otevírám diskuzi k tomuto materiálu, vlastně každoročnímu. Nicméně v tomto složení zastupitelstva novému, alebo pro mnohé ze zastupitelů novému bodu.
jestli se hlásí někdo do diskuze. Většinou se celá léta vždycky někdo hlásí, v tuto chvíli se nikdo nehlásí, takže pojďme hlasovat o variantě číslo 1, tak jak je předloženo. Takže návrhová komise. To ale vlastně neurčuju já, to je na návrhové komise. Návrh na usnesení zde si dovolím přečíst. Za prvé, zastupitelstvo města bere na vědomí předložený materiál. Za druhé, zastupitelstvo města schvaluje připojení města Boskovice k mezinárodní akci Vlajka pro Tibet dne 10.3.2019. Za třetí, zastupitelstvo města ukládá vyvěsit tibetskou vlajku na budově radnice. Termín 10.3.2019 odpovídá odbor kancelář tajemníka. Takže zahajuji hlasování k usnesení, které bylo, o které tady zaznělo. Návrh byl přijat. Pokračujeme bodem číslo 25, což jsou podněty a připomínky členů zastupitelstva. Takže vážení kolegové, vážené dámy, vážení pánové, máte slovo, očekávám vaše podněty či připomínky. Pan Valach. Já bych měl s dovolením tři podněty. Ten první se týká chodníků na ulici Bílkova za bytovkou, za Popelkou. Tam u toho dětského hřiště, tam většinou, když naprší nebo nasněží, tak tam vznikne taková obrovská kaluž, tak jestli by to někdo mohl částečně zapravit. Tím druhým podnětem je, zase bych poprosil úklid kolem překladiště vlastně Suezu, protože teď jak slezl sníh, tak je to tam zaneřáděný. A třetí podmět, jestli můžu, tak úklid psích exkrementů, zase jak slezl sníh, tak po těch ulicích Boskovicích, jak s ním s kočárem, tak co krok, to exkrement. Děkuju moc. Děkuji za všechny tři podněty. Samozřejmě předáme dál. Tomu poslednímu, ano, je to hrůza, jak nám trochu roztál sníh. Tam je vždycky problém, než ono to patřičně trošku oschne a může vyjet ten vysavač, ale je to letitý nešvar a kdyby někdo věděl, jak tento nešvar řešit, tak nejenom, že dostane Nobelovu cenu, ale minimálně odměnu od města Boskovice. Ale prověříme a řekneme. Pan Malach, technická. Já bych ještě možná poprosil, jestli by bylo možné pouvažovat o tom, že by těch košů po těch boskovických a těch exkrementy bylo víc, protože co se týče těch kolem těch bytových domů, tak není skoro nic, ale myslím, že kolem těch rodinných domů, třeba u nás na té Květné, tam není nic a já jsem třeba k dispozici ochoten dát svůj plot, protože si myslím, že by to prostě ti lidi uklízet měli, jako, ať se nikdo nezlobí. Souhlasím, ano, prověříme. Já klidně na svůj plot budu vyješet i sáčky, ale kdyby to neukradl nikdy někdo na svačinu a nechal to těm psům, no ale bohužel. Ale děkujeme za podněty. Pan Ošlejšek. Dobrý podvečer. Dovolte mi, abych se s vámi krátce podělil o určitou zkušenost, kterou mám osobně, nebo i jako ředitel školy, s projektem IROP, který naše škola právě dokončila. Nechci to nějak hodnotit, spíš chci vyjmenovat prostě určitá fakta. Ta situace skutečně s čerpáním tady těchto prostředků není jednoduchá a určitá zdržení tam prostě nastávají. Co se týká vlastně projektu, který jsme realizovali, ten se týká akce zjednodušeně Centrum výuky strojírenských a elektrotechnických oborů. Co se týká projektu, jako vlastních prací byly dokončeny do konce prosince roku minulého. Celkové náklady na tento projekt byly nižší než u Centra polytechnické výchovy, byly zhruba 50 milionů korun. K vlastnímu průběhu bych chtěl říct jednak, že tady si jednoznačně myslím a myslím si, že to potvrdí i další kolegové nebo odborníci, že vzhledem k tradici
a především pokračování strojírenského elektrotechnického školství v Boskovicích. Tady tento projekt byl nutný určitě, protože vybavení, které bylo v dílnách na Dřevařské ulici, bylo skutečně mnohdy ze 60. 70. let minulého století. Kromě vybavení těchto dílen se řešila i svářická škola. Ale chtěl bych spíše přejít, řekl bych, k tomu průběhu a i s tím spojené určité potíže, se kterými se tedy pravděpodobně setká nebo setkává již i město Boskovice. Co se týká vlastně soutěží, proběhlo 5 výběrových řízení. Tady je určitě pozitivní, že se nám podařilo vysoutěžit cenu o 5,2 milionu nižší. To znamená nejenom, že tam nenaběhly žádné vícepráce, ale bylo dosaženo úspory 5,2 milionu. Během letních prázdnin se podařilo ve spolupráci s Jihomoravským krajem a s integrovaným regionálním operačním programem, nebo respektive CRR, ještě poměrně nadstandardně dosáhnout dohody, aby tato částka 5,2 milionu byla vyčerpána. Takže byla čerpána celá dotace. My jsme vlastně hned na začátku ledna podali žádost o platbu a v této chvíli musím říct, že uplynul měsíc a půl a bohužel ani my ze strany CRR nemáme nějakou přesnější informaci nebo nějaký údaj, kdy bude řešena první platba nebo ty platby řešeny budou. Takže rovněž jako město Boskovice jsme vlastně nuceni čerpat pochopitelně úvěr a to čerpání toho úvěru bohužel zřejmě může trvat možná 3, 4, možná ale také 5 nebo 6 měsíců. Co se týká výsledku, tak vedeme s Centrem regionálního rozvoje v této chvíli spor o 180 tisíc neuznatelných nákladů, což ale v té částce 50 milionů není částka zase tak vysoká. A vzhledem k tomu, že se nám podařilo penalizovat dodavatele tady této akce za určitá zpoždění ve výši 530 tisíc, tak si myslím, že celkově ta akce by měla vyjít dobře a snad i lehce do plusu. To bych pochopitelně přál i akci, která se týká Centra podtechnické výchovy, ale jako plně chápu, že tady ta situace je prostě komplikovanější a složitější. Bohužel skutečně i já mám tu zkušenost a snažím se získat nějaké informace, kdy proběhne první platba, v jaké výši, určitý časový harmonogram, ale ani zde prostě se mi nedaří tady tyto informace přesně získat. Takže závěrem bych chtěl říct, že prostě ty úroky, které po dobu několika měsíců budeme prostě platit, jsou jakousi nutnou daní za to, že tady tato akce nějakým způsobem byla zrealizována. Tolik jenom zkušenost, děkuji. Děkujem. Další přihlášený je pan Patřil. Já bych chtěl něco říct ke komunikaci, která spojuje ulici, já nevím, na Hrázi a Dva dvory. V minulém období se do té komunikace věnovalo několik set tisíc korun. Když se prováděla stavba v Boskovicích na Bělé, tak tady byl náhradní provoz. Byl tam zákaz vjezdu nákladních automobilů nad 3,5 tuny. Dneska tam jezdí všechny vozidla. Myslím si, že ty nákladní automobily, nebo tak, je to dobrá zkratka z Boskovic tam směrem na Vratíkov a já bych teda doporučoval, aby nákladní automobily z tohoto provozu byly vyřazeny. Protože silnice nebo ta vozovka je tam úzká, když jede nákladák, nevyhne si ani pěší, natož s kočárkem. A ty nákladní auta nehledí na šíři té vozovky, jezdí, najíždějí do okolního terénu, je ta cesta, stává se blátivá a v některých místech už je docela poškozená. Myslím si, že by bylo potřeba zvážit, jestli tu nákladní dopravu tam nechat jako tak, jak je to dnes. Pan starosta, myslím, na některým z předchozím zastupitelstvu říkal, že to zůstane tak, jak to je, ale je potřeba skutečně zvážit, aby ta vozovka zůstala aspoň nějaký čas jako v dobrém stavu. Děkuji. Dobře, díky za podnět.
Paní Hamalová má technickou. Já tady k této komunikaci krátce technickou připomínku. Když končila rekonstrukce ulice Dukelská, tak jsme i na základě podnětu občanů vyvíjeli tlak, aby omezení na této komunikaci bylo. Ale bohužel jsme byli neúspěšní, nezáleží to na městě, ale je to záležitost vlastně Policie České republiky, případně jednání na dopravní komisi, ale ta má jenom doporučující hlas. Takže myslím si, že by to bylo určitě vhodné, protože občané využívají tuto komunikaci i pro pěší, jezdí tam i spousta cyklistů a je to na jednání dopravní komise, takže doporučovala bych dát podnět do dopravní komise. Dobře, díky za doplnění. Pan doktor Janáč. Dobrý večer. Já v podstatě jsem chtěl hovořit o podobném, o stejném problému. Co se týče tady té cesty směrem na Šmelcovnu, tak je to v takové sportovně rekreační oblasti a nikdy tam provoz nebyl. Chodí tam lidi z kočárky, lidi do arboreta, cyklisti, turisti, lidi se zvířatama. A v podstatě já bych osobně navrhoval, aby se to vrátilo ke stavu, že tam prostě auta běžně jezdit nebudou, aby tam jezdil jenom ten, kdo tam má zahrádku, pozemek, kdo tam má co dělat. Jako. Jinak je to i nebezpečné, protože tam si nevyhnou ani dvě osobní auta proti sobě. A za některými těmi zatáčkami, kde není vidět, když jede malý děcko na kole a vyjede tam auto, tak ta situace může být i jako nebezpečná. A potom bych měl ještě dotaz k podobnému místu. Nevím, chtěl jsem se zeptat, dát dotaz na příslušný odbor, zda se nějak plánuje měnit územní plán města Boskovice, protože jsem si všiml, že tam na pozemek, na zahrádku, jsou navezené teda cihle, je to, tuším, pan má stavební firmu Kinderman, který jsem se tam bude stavět dva domy a i jsem se dozvěděl od lidí, co tam žijí, že snad na pozemcích města, které v současné době jsou využívány jako pastviny, že je o to nějaký zájem na převod, odkoupení a další výstavbu směrem ke Šmelcovně, tak jestli by mě potom k tomu mohl nějaký příslušný odbor něco dodat. Děkujem za podnět, já o tom nevím, čili jestli vědí o tom něco na odborech, ale nevím o tom, že by tam pan Kindermal měl, mohl nebo podobně stavit, ale prověříme. Paní Vítková. Já nemám žádnou připomínku nebo podnět, ale mám pozvání. Chtěla bych pozvat nejenom zastupitele, ale i občany na besedu k D43 a také k opravám, které se chystají na 1/43. Tuto besedu pořádám společně s městy sem Černá Hora a 4. března v 17 hodin v prostorách školy a mateřské školy, říkají tomu tam zámeček, takže pokud máte zájem, přijďte, přizvání jsou a potvrdili účast zástupci Ministerstva dopravy, Ředitelství silnic a dálnic Jihomoravského kraje, takže bychom se tam měli dovědět další novinky. Jinak ta situace se ne tedy mílovými kroky, ale posunuje se, připravuje se jednání centrální komise Ministerstva dopravy, kde by teda opravdu už mělo být řečeno, zda ten sever se bude projektovat k územnímu řízení. A ještě bych chtěla říct k těm diskuzím, které zde byly před chvílí, tak já samozřejmě jsem byla také dlouhou dobu ve vedení města. Vnímám tady tu situaci kolem těch více nákladů, ale musíme si říct otevřeně, že to není první stavba, u které se tady toto stalo. Snad velké štěstí byl třeba sportpark a ty single traily, ale byly v minulosti i jiné stavby, kde se třeba tady toto diskutovalo a kdyby bylo potřeba z mé strany jako třeba člověka, který může nějakým způsobem pomoci, ať už někde na ministerstvu, případně jako jihomoravský zastupitel, tak samozřejmě jsou k tomu jako připravena. A chtěla bych i říct, že
v podstatě i teď, co se týká té D43, tak s panem místostarostou Holíkem jsme se nějakým způsobem spojili a řešíme ty kroky. Pan starosta také společně řešíme některé věci, takže určitě bude dobře, když tady tyto věci budeme řešit bez ohledu na koalici a opozici. Děkuju. Dobře, děkuji. Ještě než paní Nedomová, pokud bude moci, využijeme, řekněme, senátorského tlaku, pokud budeme mít tu nabídku. A já ještě k tomu, já doufám, že jste to nepochopili tak, že to nebyla výčitka. To bylo konstatování a oni všichni, co něco staví, vědí, že prostě to se stává a hlavně, když se řeší něco v zemi a v zemi, řekněme, tak zvláštní lokality, jako je ulice Slovákova. Takže já s tím nebudu obtěžovat, ale když se až se budete nudit, tak si přečtěte ty diskuze z těch let na těch zastupitelstvech, co mám tady, co jsem si vytisknul. Mimo jiné, mimochodem doma jsem si to vytisknul. A je to opravdu zajímavé, ale tak, jak jsme byli ti největší hlupáci, že jsme vůbec připustili, že můžou existovat nějaké vícepráce, tak říkám, i tak perfektně připravené stavby, jako byla stavba nebo je stavba Polytechnického centra, ejhle se objevují také více práce. Nic víc, nic méně, paní Nedomová. Já jenom, když jsme se bavili o té objízdné trase kolem Šmelcovny, tak když ta objízdná trasa končila, tak se dával úkol na správu majetku, aby prověřili stav mostu, protože po ukončení té objížďky by bylo vhodné zjistit, jestli ten most není hodně narušen. Určitě se přimlouvám za to, aby tam nejezdili nákladní vozidla, protože doopravdy ta objížďka nebo ta cesta tam byla spíš pro ty, kteří tam mají nějaké nemovitosti a určitě pokud tam jezdí nákladňáky, tak to neprospívá ani té komunikaci, ani tomu mostu. Jinak tady nevidím pana jednatele nemocnice, takže třeba mi ani nemusíte odpovídat, záleží na vás, jestli jsou nějaké nové informace o hospodaření nemocnice, jestli jsou. A samozřejmě proběhlo něco tiskem včera, dneska, tak jestli bychom mohli dostat informace. A pokud vedení města nechce, tak bych si je vyžádala písemně. Děkuju. Já v tuto chvíli odpovím, tak jak jsem včera odpověděl na dotaz novináře, nebo vlastně už potom novinářů. Podívejte, to není nic tajného, nicméně pan jednatel se mu jiné omlouvá z dnešního jednání, poslal omluvu dneska dopoledne, já jsem ji akceptoval. Takže to jsem možná měl říct na začátku, že pan jednatel se omlouval, žádný jiný zastupitel se neomlouval. Ale proběhlo někdy minulý týden, možná předminulý, teď mám to někde v diáři, z hlavy to nevím, moje jednání s panem jednatelem. Pan jednatel, řekněme, v nějaké době učinil nějaký akt, ale já ho nebudu naprosto komentovat v tuto chvíli, protože je slušné nejdříve o tom, co proběhlo a co se navrhuje, informovat ti, kteří jsou přímo odpovědní, a to jsou členové valné hromady nemocnice, valná hromada nemocnice alias Rada města se sejde 26.2. a i novináři, i veškerá obec veřejná, i zastupitelé, jsou, nebo jsem jim k dispozici od 27. po jednání valné hromady, kde chci seznámit valnou hromadu s nějakým tím výsledkem, tak samozřejmě to není nic tajné, ale je slušné si nevzkazovat nic přes noviny a jednat prvně s těmi, kteří mají tu odpovědnost a musí v těchto věcech něco udělat. Nic víc, nic méně. Ve středu 27.2.
podle toho, co přijme valná hromada, bude seznámena prvně na tiskové konferenci. Nemusíte, nebo jestli chcete, já vám to písemně pošlu, ale 27.2. po jednání valné hromady. Pan Sušíro se hlásí. Dobrý večer, já se ještě jednou vrátím k Centru polytechnické výchovy, k tomu danajskému daru, který si nakonec stejně budeme muset zaplatit daleko větší částkou, než bylo původně plánováno. Ono, chci se zeptat, chci mít dotaz na to, na udržitelnost tady tohohle toho projektu, protože určitě ti, kteří nám dotaci přidělili, se budou zajímat o to, jakou náplň tedy do tohoto centra dáme. Ono za chvíli bude konec roku, bude to dostavěno. Připravuje se také program do tohohle toho centra, protože pokud nebude ta náplň, může se také stát, že celou dotaci, pokud ji dostaneme, tedy můžeme také vracet pro neudržitelnost tohoto projektu. Já si zatím nedovedu představit, já nevím, tak 16-20 hodin praktických činností na základní škole. Teď, když je to polytechnická výchova, slyším něco o přírodopisné učebně, tak nějaký ty přírodopisy, ale nedovedu si, pane řediteli, představit, jak ze dvou dalších pracovišť budou chodit na výuku pracovních činností, po případě přírodopisu, dolů na Slovákovu. Čili jestli se v tomto něco dělá, a pokud ne, tak vyzývám, aby se tedy velice rychle někdo zabýval tím, jaká náplň bude, nebo budeme muset ještě vracet tuto dotaci. Děkuji. Pan ředitel školy, pokud chce odpovědět a zná odpověď. Tak samozřejmě o udržitelnosti mám docela jasné povědomí. Vůbec nemám strach o využití učeben z hlediska školy. Určitě tam nebudou chodit děti ze zelené ani ze sušilky. To je, řekněme, špatné hospodaření s časem, kdy máme děti vyučovat. Samozřejmě tím netvrdím, že tam nebudou chodit vůbec, ale nebudou tam chodit, řekněme, pravidelně, takže by to bylo, že by to bylo v rozvoru. To určitě nenastane. Ale z hlediska, řekněme, naplnění budov školy, tam budou běžné učebny, které my budeme využívat. Samozřejmě velké obavy mám ale z udržitelnosti, z hlediska spolupráce, tak jak bylo podepsáno s těmi jinými školami, protože já na ně samozřejmě, oni něco podepsali, ale já jako ředitel školy nemám na ně dostatečnou páku a těžko se s nima budu moc soudit, kdyby náhodou nechtěli to, co podepsali, nějakým způsobem naplnit. Samozřejmě ten program pro ně bude muset nějak vymýšlet, z toho mám také obavy, ale je tam spolupráce například tady s André Citroenem, tady a s dalšími středními školami tady z regionu, tak to si doufám, vyjdeme vstříc tady s panem ředitelem Vlachem. Samozřejmě horší to už bude s těmi vesnicemi, protože pro ně návštěva Boskovic znamená celodenní výlet a nevím, jak dlouho budou ochotni tady tohle dělat, ale uvidíme, jak říkám, s využitím dopisné nebo přírodovědné učebny, z toho mám nejmenší obavy. Dílny samozřejmě nebudou využity úplně plně, ale využívány budou. A co se týká učební technologií, tak to bude horší, ale největší obavy samozřejmě spolupráce s dalšími subjekty. Jestli tak to stačí. Pan Malach. Já možná jen doplním, jestli jste někdo četli nebo viděli, tak včera proběhla schůzka pana ministra Plagy a pana premiéra Babiše s tím, že pan ministr školství Plaga navrhuje od příštího roku, aby na druhém stupni základních škol byl vlastně vyučován obor technika, která by vlastně měla spojovat tady ty manuální povinně, pardon,
přesně to se psalo, že předmět polytechnické výchovy technika, který skvěle propojuje manuální práci s novými technologiemi, by měl být zařazen do rozhodu dětí druhého stupně, což je jako povinný. Takže to včera byla vlastně předmětem schůzky, dneska už to vyšlo, myslím, na iDnes, pokud jste to nedočetli, takže jenom pro doplnění. Paní Nedomová, potom pan Ochmanský. Já samozřejmě respektuji názor pana ředitele a právě proto i v minulosti jsme jednali přímo na jednotlivých pracovištích základních škol a ten projekt se vlastně představoval, aby kantoři věděli vůbec, jaký tam bude vybavení a podobně. To znamená samozřejmě, teď jste tady jako zastupitel a odpovídáte i jako ředitel školy, nicméně bude na vás, jak se s tím projektem popasujete. Vy máte možnost využít i teď mapy, a třeba připravovat si i nějaké osnovy. Nevidím problém v tom, aby základní školy, se kterými je udělaná dohoda, tak, jak vy říkáte, sem přijeli třeba na jeden den, už tím se splní indikátor. Takže je to o tom, jak se celý ten provoz v tom centru uchopí a jak bude organizačně zajištěn. Myslím si, že to zvládnete, protože máte velice šikovný kantory na všech pracovištích. Pan Ochmanský. Já nechci nějak zdržovat, ale já si asi 10 let už píšu seznamy předmětů, které by se měly učit na základní škole. Vždycky je to taková trošičku kampaň, že minister nebo někdo jiný něco pronese, potom to proběhne například Mladou frontou Dnes. Vyjadřují si odborníci, vždycky se to ukáže jako nejdůležitější ze všech předmětů a škola a ředitel školy, který ten předmět nezavede, tak je prostě zpátečník. Já vám to s dovolením přečtu. Já jsem tam dneska ráno zaznamenal předmět technika do svého seznamu, takže mám další předmět do sbírky. Možná fakt vás tím budu zdržovat, ale já jsem teď ten soubor našel, já vám to přečtu. Výchova k volbě povolání, to začínalo tak, já nevím, 15 let nazpět. Výchova k rodičovství, sexuální výchova, dramatická výchova, chování za mimořádných situací, civilní obrana a braná výchova, výchova ke zdravému životnímu stylu, výchova ke kritickému myšlení, asertivní výchova, multikulturní výchova, výchova o Evropské unii, etická výchova, komunikační výchova, osobnostní a sociální výchova, výchova k lidským právům, výchova k harmonickému manželství, výchova demokratického občana, výchova ke zdraví, ekonomická výchova, výchova k ochraně zdraví, výchova zodpovědného vztahu ke zvířatům, finanční gramotnost, ochrana před zneužitím internetu a kyberšikaně, filmová výchova, výchova k ochraně duševního vlastnictví, EBAC neboli prevence vzniku a omezování šíření infekčních nemocí, taneční výchova, výchova k národnímu sebevědomí, výchova k nenásilí, výchova k bezpečí, výchova k dobrovolnictví, výchova k vlastenectví, programování, výchova k soucitu. Vždycky je to navrhováno jako samostatný předmět. Jo? Takže jenom to, co řekl pan Malach, technika, proč ne? Já děkuji za doplnění a teď to by spíš jenom v lehkém tónu. Žáky, ta matematika a čeština zase tak moc nebaví a některé ty předměty by je mohly bavit zvlášť od 7. třídy výš. Ale to je potom na to, jaké se přijmou osnovy a co je budeme učit. Já ještě řeknu, dívejte, určitě to nebude jednoduché, ve škole jsou opravdu šikovní, ale a já už nebudu, já jsem prudič proti Centru polytechnické výchovy, ale ono v tuto chvíli říct, no tak ona si ta škola s tím nějak poradí, to je fajn, ale to se mělo trošku globálně a všechno řešit se všemi důsledky při vzniku toho projektu, ale to v tuto chvíli neřešme. Paní Vítková. Já bych jenom navázala na pana ředitele to, co říká, tím se zabývala právě i výroční zpráva České školní inspekce. A protože jsem to obdržela jako zpravodaj, tak jsem těch téměř 900 stránek nějakým způsobem prolouskala.
A právě i na toto poukazují inspektoři a ta zpráva, že ten rozsah, který je v těch vzdělávacích programech, je strašně nabubřelý a že se tam pořád jenom něco přidávalo a nikdy se neřeklo, že nějaká ta výchova se tam přidá jen s tím, že zas nějaká výchova ubude. Takže tím se teď určitě budou zabývat, vy asi budete taky aktualizovat to ŠVP, takže tady asi dojde k tomu, že se tam třeba může i vytvořit ten prostor pro tu techniku a pro ty třeba budoucí studenty a učně, aby mohli potom pokračovat třeba tady u pana doktora Ošlejška, případně někde jinde, protože zase byli jste tam i vy někteří, třeba pan inženýr Vlách nebo pan doktor Ošlejšek. Bylo jednání s okresní hospodářskou komorou a ta o to taky jako potom touží, aby začali naše děti vnímat tu techniku a nechodili třeba jenom všichni na tu střední školu, aby měli maturitní vysvědčení, které potom třeba ani příliš neuplatní. Takže já tedy jsem optimista. Já jsem před těmi 4-5 lety vlastně už jednala se zástupci středních škol i s podnikateli, kteří nabízeli exkurze, nabízeli zbytkové materiály, aby je mohli využívat děti v mateřské škole. Vznikl zde projekt Technická mateřská škola. Nakonec zde byli i moji kolegové ze Senátu se podívat. Měli jsme zde 3 dny na výjezdu a byli v té školce, byli se podívat třeba v Letovicích na té střední škole a je celkem do budoucna jasno, že by měli u nás být vzdělaní lidé, kteří budou schopni, pokud nebudeme mít už tedy ty roboty, tak budou schopni alespoň instruovat a vést pracovníky manuální, kteří sem chodí ze zahraničí a se kterými je těžká dohoda a se kterými vůbec přečíst nějaký výkres a podobně je těžké. A já už bych nechtěla teda toto dál rozvíjet. Já si myslím, že pokud se nám to podaří a pokud ten vývoj bude aspoň trošičku směřovat tímto směrem, tak ta škola určitě svoje opodstatnění mít bude. Další podnět či připomínka? Nevidím, vidím pana Farského. Dobrý podvečer. Byla tady řeč ohledně CPV, o seznamu nějakých subjektů nebo škol, které mají o tu spolupráci zájem. Já jsem si také doma vytiskl materiál, který se projednává na zastupitelstvu 24. ledna 2017 a tam je řečeno, pro ty, co si to nepamatují, že o tu spolupráci mají zájem základní škola Jabloňany, základní škola Šebetov, základní škola a mateřská škola Vanovice, základní a mateřská škola Žďárná a základní a mateřská škola Skalice a škola Andreje Citroena a firmy Bevatek a vyšší odborná škola ekonomická zdravotní střední škola Boskovice. Tak je možno nějak ten seznam si někteří ubili nebo přibyli nějakcí další zájemci? Pan Ochmanský. Já nevím, to bylo součástí projektové žádosti. Tam vlastně součástí projektové žádosti, kterou zpracovalo město, tak byly vlastně smlouvy tady s těmito subjekty. Takže tam nemohl nikdo přibýt, ubít. Součástí žádosti byly tyto školy, a do toho seznamu už se nikdo nemůže vpasovat. Jo? To jsou školy, které bude muset potom psát do těch monitorovacích zpráv, do zpráv o realizaci, jak se teď říká. Děkuji. Další podnět. Na monitoru nic nevidím, čili předpokládám, že není zájem o diskuzi. Takže dámy a pánové, já vám děkuji za účast, já vám děkuji za práci a končím jednání tohoto zastupitelstva a těším se s vámi na dalším zastupitelstvu. Na shledanou.